Kámo, čumění na techniku. To nejmaná, podle toho účesu. Kámo, říkala jsem to. Těšíš se? Jo? Tak se připrav. Je to tvoje! A je pryč, kámo. Tá muito quente aqui, eu tô morrendo de calor. Já tá pegando fogo, tô remoendo. Ai, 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 tá muito quente. Kámo, jsem rok 2012. 15. Co ti tady robil? Aqui, eu... Hned pár dní zpátky došlo domů. Je to pozvánka na předpremiéru toho nového Kazmova filmu. Máte tam prostě osobní dopis, dostanete k tomu takovýhle krásný ticket, golden ticket, je tam i taková dolarovka, jo, klasika. Ale pak tam je jedna taková zajímavá věc a to je tahle karta. Je to normálně z materiálek kreditní karta a máme se to vzít prej sebou, takže napište do komentářů, k čemu si myslíte, že tohle to bude. Zítra na předpremiéru a své první pocity vám určitě budu házet na můj Instagram, takže mě tam sledujte. A ono tam bude nějak dokumentovat. Let's go. Hned pár dní zpátky došlo domů. Je to pozvánka na předpremiéru toho nového Kazmova filmu. Máte tam prostě osobní dopis, dostanete k tomu takovouhle krásnou... Oppan Gangnam Style. Ay basızlı bildiğimin ardından dur bir deyimin. Okay, hear me out, super old trend, but 1, 2, buckle my shoe, 3, 4, buckle some more, 5, 6, Nike. Ali Sako je v hajzlu, ale pozor, už zase vstal, je to pohoda a kulhal dál. Sako se zranil, už zase vstal, je to pohoda a kulhal dál. Sako se zranil, už zase vstal, nabral si balón a pak to posral. Sako se zranil. 4G. Muito quente aqui. Takže co tu máme? Energize od značky Prime. To vypadá pěkně. Kalorie 10%, super. Takže potom s tom budu pěkně běhat. To vypadá super. To nám to voní jak švíkačka a jak marcipán. To je ono. Marcipánek. Domácí, to se upeklo. Ochutnáme. Stejně dneska budeme z hůru do večera. Je barbie. Pumba. La famille S. Smoka na bez. Jste posedlí kartami POK. Běž do prdele ok. Surprise. Benimle evlenir misin? Když si vaši přátelé myslí, Okay. You know what to do, so come over, got all the niggas like, hey, girl, I'm tryna do with you, have it out.
Good for best on. Y la cosa suena rara. Tu papá. Okay. Mama. Mama, ja pupsik. Ja pupsik. Mam. Sigma. Rule number 1. Me gusta la canela, me gustas tú. Me gusta el fuego, me gustas tú. Me gusta. Essa é pra você. Yo. Vamos para mais. Nigga again. Ooh, you drop the make me wanna pop it. Čus. Jsem tady s váma loučím a čus.